ty zelené lokality, ty znázorňují vyhrané soudní žaloby, které byly podané proti ministerstvu životního prostředí, protože ministerstvo životního prostředí stanovilo průzkum na území za podmínek, které se samozřejmě na těch lokalitách nelíbily, takže protiprávně a tak dále. Čertovka a Hrádek, ty dvě oranžové lokality, nevím, jestli na to vidíte dobře, tak ty zatím čekají na rozsudky. Na Čertovce byly podány dvě žaloby, jednu podávaly spolky, druhou společně obce, tak uvidíme, co z toho vznikne. To červený, to je Čihadlo lokalita, kde ten soudní spor prohráli. Zajímavý na tom je, že ty žaloby, aspoň to, co psal právník pan Doucha, byly podány vesně stejně a na čtyřech lokalitách teda soud rozhodl, že byly podány oprávněně, na tom Čihadle soud to zamítl.